Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu Week of Legends. Za tyhle dva týdny asi jediného, protože jdu na 14 dní na Líbánky a tam by asi bylo docela jako nekvalitní tam produkovat jakýkoliv materiál, takže pokud nenajdu nějakou alternativu, že by to někdo namlouval za mě, tak asi se budete muset obejít 14 dní bez Week of Legends. Ale když tak se nechte překvapit. Jdeme na dnešní novinky. Ukrajincům se povedl skutečný šácký kousek. Tou dobu dělal jakože jo, chystáme velkou protiofenzívu na jihu, u Chersonu prostě, ale nikomu nic neříkejte, abychom nelíknuli nějaké informace. A furt prostě se něco objevovalo kolem toho Chersonu, až už tam začali a tak. A najednou z ničeho nic udělali protiofenzívu i na východě u Charkova. A tam to Rusáci opravdu nečekali. Tady na této animované mapě můžete vidět, jak ruská ofenzíva proniká hluboko až 50 kilometrů za pouhých 24 hodin. Do ruské obrany, ruská fronta na Charkově se kompletně zřítila a ještě doteď vnímáme efekty tady tohoto. Zatím se jim podařilo osvobodit velice důležitá města Kupiansk a Izium, protože to jsou železniční a dálniční křižovatky a tím pádem velice důležité pro ruské zásobování. Dokonce se objevují zprávy, že ukrajinské jednotky jsou u hlavních měst Luhanska a Doněckého regionu Doněck a Lisičansk se Severodoněckem. Jsem opravdu zvědavý, jak to bude pokračovat dál, protože Rusové úplně vypadají, že se nestíhají ani stahovat, vypadá to spíš, že prchají zpátky za hranice. V okupovaných regionech vyhlásili prý mobilizaci. Také se jim podařilo zajmout vysoce postaveného oficíra ruské armády, je to minimálně plukovník a je docela podobný generál poručíkovi Andreji Sičevého. Zatím nemám potvrzené, jestli to je opravdu on nebo ne. Tady máte z Twitteru nějaké záběry, tady tohle vypadá jako tank, který opravdu plnou rychlostí se snaží prchnout. Ukrajinci totiž ruské jednotky uzavřeli až tisíce vojáků tím, jak je obklíčili. Řidiči tanku je úplně jedno, že svoje kolegy ztrácí po cestě. Pak tady v zákrutě to vytočí až moc a narazí do stromu. Až taková panika by se u ruských jednotek dala říct. Samozřejmě Moskva tvrdí, že vojáci se přeskupují, že to bylo všechno taktický ústup, že je přesouvají, aby lépe plnili podmínky speciální vojenské operace. Toto jsou záběry ruské základny z Charkovského regionu, prý se stala obětí útoku HIMARSu. Zde jsou záběry z osvobozených měst, kde ukrajinské obyvatelstvo vítá své vojáky, které osvobodili po skoro 7 měsících okupace. Samozřejmě není to všechno jenom sláva, takhle vypadá převoz raněných z fronty do Kyjeva. Velká kolona sanitek nikdy nevypadá moc hezky. Tohle to se většinou děje, když nemocnice na nějakém místě je už plná. Zde máte údajně vojáky Luhanské republiky, jak se hádají se svým nadřízeným, že už nedostali 7 měsíců dovolenou a že oficíři se starají akorát o rabování. Na konci řeknou, že už je jim to jedno, že ať si je klidně zastřelej. Další stupeň rezignace už může být jedině spoura. Блять, от компатов, сука, от Волги, блять, от компатилов, все возили пули, блять. Все вывезли. Сюда все привезли. Машин сколько новых, суки, признали, сюда, блять. А глянь, на чем мы ездим, глянь. Че ты не на нем какой-то такой, да? Ну что ты, блядь, давай поменяй. Давай. Давай на Лана с Данилу махнемся. My больше nikuda nepojdu. Zde máte rozhovor se zajatým vojákem. Viděli ho v tanku, který nestřílel, ale bylo jim divný, že z jeho pozice střílelo. No, to byly ty tanky, které mohly střílet, ale zase nemohly jet. A vy probovali projít tento cykl zaražení? Tak u nás zavučíků není, my sami nerozbíráme vše. A vy v ovrách spuskali, střílali po horách? Это на других танках мы стреляли, на ЦБРТшных, которые стоят, чистый резерв. Они не могут ни марш совершить, потому что у них масло кидает. Или там что-то клинит, их ремонтируют, и так вот три танка. Я правильно понимаю? Одни танки стреляют, но не едут, другие едут, но не стреляют. Получается так, есть такие танки.
Rusy dosazený z práce charkovského regionu vyzval všechny pro ruské obyvatele, aby se evakuovali. Proto je obrovská kolona na hranicích Ukrajiny s Ruskem v tom regionu. Trošičku problém ale je to, že už 2 dny je nechtějí na ruské území pustit. No a co na to všechno Putin? No, Kreml se k tomuhle ještě moc nevyjádřil. V ruské televize to začíná být opravdu kořeněné. Zde máte záběry propagandisty, který se zrovna dozvěděl, že Rusové z Izjumu se stáhli. Sám tomu nechce věřit. Z Izjuma samé různé informace postupuje, od poslední tam čas, poltora, i v tom čele vrím našeho efíru. Já prostě chtěl, já nemožno, že to čas komentírovat, da, my neznajeme jaké to oficiální informace. Já prostě chtěl сказать, чтобы, ну, все, кто верующий, наверное, чтобы молились за наших парней, я в том числе, это, ну, нет слов просто, молились за то, чтобы держались за наших мужчин, которые там сейчас находятся. И победа обязательно будет за нами. Жизнь все расставит по своим местам. Это была программа «Есть тема». Меня зовут Антон Анисимов. Всем пока. А zde se Strix z Rosie 1, kde postupně zjišťují, že začínají prohrávat. Zaznívají informace, jakože za to můžou ty západní státy, že přišly jednotky vytrénovaný Brity a Němci a že to je horda Ukrajinců, ale naši chlapi se drží a že by měli udělat proti západní blok jako za Sovětského svazu, že jsou sami proti 53 státům. Na konci tam profesor řekne, že když teda všichni věří v to vítězství a že tak strašně fandí, tak by měli přijít nějaké reálné výsledky a nějaký postup, a ne tohle. Samozřejmě ten úplně nejhlavnější, nejpřednější propagandista na konci řekl, ať toho nechají, ať přestanou panikařit, ať si počkají na vyjádření od ministerstva obrany. Opět to uzavřel tím, že Josef Vysarionovič Stalin nechal ti, co byli v panice, zastřelit. A ještě předtím, než tohle celé začalo, tak petrohradští zastupitelé vyzvali poslance státní dumy, aby obvinili Putina z vlastizrady a odvolali ho. Podle postu na sociálních sítích se ruská veřejnost ke speciální vojenské operaci také nestaví vůbec růžově. Jediné, co jsme dostali od Putina, tak je před pár dníma, kde na východním ekonomickém fóru se vyjádřil k Evropě. Zakončil to výňatkem z pohádky Mrzni, mrzni, vlčí chvoste. Je docela ironické, že Liška, která to v pohádce řekla tady tuhletu větu, tak nedopadla vůbec dobře nakonec. Navázané dělat nebudeme. I nám stane se только jedno, jak v zvěstné ruské zkazky, přigávat mrzni, mrzni, vlčí chvost. No a samozřejmě pravidelný ruský požár, tentokrát v nákupním středisku v Ufě. Volodymyr Zelenský při návštěvě polského premiéra zveřejnil pamětní desku sousedním národům, kterým pomáhali. Tato deska je věnována právě premiérovi Morawieckému z Polska, našemu Petrovi Fialovi a slovenskému premiéru Janezu Janšovi. Náš premiér byl taky na otevření terminálu na LNG v Nizozemí. Tady tento terminál, skrze který se bude dovážet zkapalněný zemní plyn, bude do Česka dodávat až třetinu jeho spotřeby. Pomalu se blíží Babišův soud ohledně kauzy Čapí hnízdo. Zájem o tento proces je takový, že budou muset na něj vydávat vstupenky. Jednací síň je kapacita pouze 80 míst. Pořadatel demonstrace, kam přišlo 70 000 protestující proti vládě Fialy, Vladislav Vrabel, to asi nebude mít moc lehké. Portál aktuálně.cz na něj zjistil, že je 3 miliony zadlužený a v insolvenci a lidi mu posílali dary na tuto demonstraci, které šly na soukromý účet manželky. No a kvůli tomuto objevu si ho předvolal Českobudějovický soud, protože v insolvenci člověk musí přiznat všechny příjmy, aby se z toho ten dluh splácel, a je zajímá, jestli ty peníze na manželčním účtě fakt jako šly na tu demonstraci. Trošičku dostane vytaháno za uši, hrozí mu až 3 roky vězení. Kandidáti na prezidenta už pomalu dělají své tiskovky o ohlášení své kandidatury. Největší bizár je zatím samozřejmě Karel Janeček, který to udělal v pražské VR herně v rámci projektu Somnia nebo tak něco. Vyloženě tu tiskovku udělal zároveň ve virtuální realitě ve spolupráci s projektem Somnium Space. Po tento projekt ani po jeho kampani není vůbec žádný zájem. Byl to obrovský bizár, on to tam prohlásil, že teda prezident, který půjde
dopředu, že se bude zajímat takové technologie. A pak tam přišel majitel toho Somnium Space, začal tam v angličtině říkat, jak toto metaverzum je revoluční, že to nikde jinde takový není. A jaký je vizionář, zatímco vedle něj Janeček stál jako NPCčko s rukama podél těla. No a pak šli společně lítat. Vážené dámy a pánové, metaverzu můžeme létat. Děkuji vám, dámy a pánové. Absolutní bizár. Místopředsedkyně sněmovny Jana Mráčková Vildumetzová ze strany ANO rezignovala na svůj post, protože její manžel se stýkal s člověkem, který byl obviněný v kauze Dozimetr. Tady tato kauza je obrovským způsobem probíraná z obou stran, takže když se našel někdo ze strany ANO, tak toho samozřejmě vládní strana hnedka využila. Podle bezpečnostní informační služby minulý rok u Babišovy vlády byl člověk, který informace z vládních jednání vynášel ven Nejedlému z prezidentské kanceláře. Bezpečnostní informační služba podezírá Nejedlého, že je napojený na Rusko. A tady máme generála Pavla, kterýho si natočil jeden z Dezolátů. Je vidět, že toho člověka nerozhodí vůbec nic. Pane generále Pavle, můžu se zeptat? Já bych se chtěl zeptat na Ukrajinu. Proč? Vy jste veřejně čená osoba kandidát na prezidenta. Já si myslím, že se to takhle nelíbí. Ale vám se to nelíbí, ale vy kandidujete na prezidenta, takže já na to mám nárok a jako... Ale že vy nemáte to... nárok na nic. Jo takhle, takže my jsme v totalitě. Samozřejmě nejsme, ale vy si mě přece nemůžete natáčet, můžu, když mi se to nelíbí. Můžu, myslíte? Zákon mi to nezakazuje. Ne? Ne. A GDPR? To není GDPR, vy jste veřejně činná osoba a kandidát na prezidenta. Jste? Já se vás chci zeptat na Ukrajinu. No, a co by vás zajímalo? No, zajímalo by mě, jestli vnímáte od roku 2014, co se tam děje, že se zabilo 15 000 proukrajinských Rusů, že tam byly zvěrstva skrze nacistický pravý sektor a Azov. Jestli vnímáte, a říká to i ex-prezident Václav Klaus starší, že už je tam válka dávno, že tam probíhá denacifikace a není to tak, jak se to prezentuje v mainstreamových médiích. To máte pravdu, probíhá tam denacifikace ze strany Ruska, ano. Denacifikace Ukrajiny. Rusko ji takhle nazvalo, že jo. Ale ona to není žádná denacifikace. Víte, co se stalo 2. května 2014? Chcete slyšet odpověď nebo chcete mluvit vy? Dobře, jestli tak chcete mluvit, vy tak klidně povídejte. A tady máme nezávislou kandidátku do Senátu, Danielu Kovářovou. Chci chodit do hospody, chci si dávat tlačenku a zapíjet i pivem. Chci si říkat svůj názor, jaký mám. Nechci, aby se vypínaly weby. Nechci, aby mi mazali statusy na Facebooku. Chci říkat pravdu, chci říkat, že někdo je cigán nebo černý, chci rodinu, kterou tvoří muž a žena. V Německu strana Alternativy pro Německo, AfD, což je něco jako takový německý SPDčko, má docela průšvih. Borec se bavil se svými kolegy mimo projev, i když byl zapnutý mikrofon a bylo slyšet, že doufá, že zima bude hrozná v Německu. Zřejmě, aby si lidi uvědomili, jak je to s tou vládnoucí stranou špatný. Samozřejmě takhle sobecky probírat svůj politický game není úplně OK a dostali za to opravdu vlnu kritiky. Jedna určitá hanbatá stránka dostala smazaný Instagram účet, je to zřejmě ještě kvůli té aféře, kde vůbec necenzurovali obsah na svých stránkách a objevily se tam videa s nezletilými nebo unešenými dívkami. Vyloženě z této kauzy je případ, že jedna matka svoji zmizelou dceru našla na této stránce na videu. Král Karel III. Nebo Charles III. Byl zvolený do své funkce, vzdal hold památce svojí matce Alžbětě II. I pay tribute to my mother's memory and I honor her life of service. I know that her death brings great sadness to so many of you and I share that sense of loss beyond measure with you all.
Slovenští ultras si udělali docela z ostudy kabát, když při minutě ticha na fotbale pro britskou královnu bučeli a pískali. Polsku lékaři, kvůli kterým žena zemřela, protože ji nechtěli provést potrat, byli obžalováni z neumyslného zabití a z toho, že ženu vystavili nebezpečí ublížení na zdraví nebo smrti. Prasátku Pepině se po petici, která toto požadovala po 2 letech, objevil rodičovský pár, který je homosexuální. Polární medvídě namalovalo svoje 2 maminky, jedna je doktorka a druhá dělá špagety. V Kongu otevřeli nový most a tím, jak přestřihli pásku, tak přestřihli jedinou věc, která to ještě držel pohromadě a most se hnedka zřítil. Tento Polák vypěstoval nejdelší okurku na světě, zapsal se do Guinnessovy knihy rekordů. Okurka má 113 cm. Je hodně velká. Máme dalšího českého mladíka, který nám udělal docela dobrou fame. 21-letý Ondřej Cach vyhrál mezi milionem přihlášených lidí v soutěži z Excelu. Apple ohlásil nové iPhone 14, samozřejmě lepší výkon, lepší foťák. Nové funkce jsou, že můžete udělat nouzový hovor, když nemáte signál skrze satelit, nebo třeba akční mod, který vám stabilizuje kameru během pohybu. Vědci vyvinuli tady tento batoh, který připevnili na šváby a tím způsobem z nich udělali šváby kyborgy. Pomocí elektrické stimulace v části břicha řídí jejich pohyb, tady tito kyborgové by měli prý pomoci při záchranných akcích. Na webově teleskopu se zachytili docela zvláštní věci. Tady tato hvězda kolem sebe měla velice zvláštní vlny, které se postupně ztrácely. Navíc divné na tom je, že ty vlny jsou ve tvaru čtverce. Vědci tomu absolutně nemůžou rozumět. Disney měl svoji konferenci. Asi nejzajímavější věc toho je, že připravují svoji vlastní karetní hru, která velice připomíná Hearthstone nebo Magic the Gathering. Samozřejmě je to v Disney stylu. Tady tito borci udělali další verzi Redstone počítače v Minecraftu. Tady tenhle počítač dokonce dokáže spustit vlastní verzi Minecraftu přímo ve hře. Šílené. Twitch od října plánuje zrušit host mod. Je to prý kvůli tomu, že to narušuje zážitek uživatelů, kteří jsou tímto modem posláni na jiný kanál. Nemůžou totiž se streamerem interagovat. CD Projekt Red chystá několik dalších her se zaklínačem. Next gen verze trojky vyjde do konce roku. Multiversus musel kvůli politickým důvodům upravit move jeden ze svých charakterů. Vilma ze Scooby-Doo totiž připouští své ultimátní schopnosti poslala na své oponenty policajty. Což v dnešní politické atmosféře není úplně dobrý, protože furt se řeší, jak někdo někoho svotuje, nebo jak byli policajti někde násilní. Taky to mohla poslat na LeBrona Jamese. Tvůrci ultimátní schopnost vyměnili za Scooby-Doo dodávku. Akce Evil West ukázala svoje gameplay záběry. Vypadá to velice pěkně, akorát se bojím, že by se to mohlo brzy ohrát. A Ninja potom, co nečekaně odešel, se skutečně vrátil, teďka streamuje úplně všude. Tak lidi, a nyní na to nejlepší z československého Twitche. Ten display má stojánek? Ne, nemá. Tady nic takovýho není. Jo, počkej, jakože takhle? Ne, to nevychází, vole. Ten display ne je ten dok, ale ten display nemá žádný... Prosím, polštářový fight s Hrdinem za klipy ve vole. Ty kámo, ale s Pavlem bojovat fakt nechceš ani s polštářem. Pavel vezme polštář a narve ti ho do prdele, prostě chápeš, jako s jeho masivníma prackama, ty vole. Dušanovi jsem schopný aspoň utíct, ale Pavlovi fakt ne, jo. Pavel, který má 3,5 metru, ty vole, má prostě ty vole pracky jak hovado. To není dobrý nápad, jste zrovna s ním, no. Dobrý, tady s to předem říkám, že jestli mi to budete srát, tak to skipnu, protože já ty vrtulníky absolutně nenávidím, vole, a absolutně mi to nebaví, takže jestli, vole, kvůli vám to pojedu, vole, kámo, to nespadnu do toho bazénu, ne? Dobrý, vole. Ne! Ježemé, já jebnu něčím po hlavě. To nenažraní fakt. Běžte si do cukrárny, k***a.
Pa špatně. Proč mi to nedá tu zmrzlinu? Halo! Mě nechce dát tu zmrzku! Já měl talíř do p***e! To byla díra? Ty vole, jsem to neviděl přes ten válec totiž. Jebe mu! To jsou věci. Musím to trošku zachránit. The flowers that open in the morning, I know you, mon ami. We loved each other. Vous en souvient-il? You gave me your heart. So please, let me give you mine today. Je to tam, dámy a pánové! Elden Ring dokončený, do God Game Run dokončený, 7 her, Deathless, hotovej. Je to tam, ty vole. Dobře, to by bylo pro tento díl všechno. Uvidíme se asi nějak za 14 dní. Já vám velice děkuji, že jste sledovali Week of Legends. Doufám, že něco neuděláte, když nebudete mít informace. Třeba to, že přestanete sledovat, to by mě velice mrzelo, takovej druh úrazu. Mějte se tady pěkně a děkuju za veškerou podporu a poplatky. Jo, tak jo, ahoj.